ale FPS dropy nemám kvůli tomu, že je špatný počítač, protože když Magin dá na Twitter, že má FPS dropy, tak buď má ještě horší počítač než já, anebo nevím, kde je chyba. Kamo, já mám chuť ho rašnout, to ví honest. Okay. Ty jsi za mnou ještě spadnul, ty jsi PPK. A ještě jsi měl zbraň. Do prdele, jsem mrtvej, že? Já mám boogie bombu! Jde do prdele. Zombíci, ne! Tady jsem! Haló! Neutíkej! On je actually dead, jestli se sem vrátí. Teď děláš co? Podle mě bych neměl chodit prostě retail v publikách. Třeba legit všechen čas strávím tady prostě lootěním. A vždycky tady v publiku mám zónu, ale prostě když v arenách jsem jdu, tak si se nalutit a nemám tady zónu. A nemám tady zónu prostě. A stále bez. Tak holy shit. Actually free win. Ne, actually, prostě free win, kámo. Když máš takový loot, tak jakoby what the fuck. What the fuck, my man? OK, I take it. They call me Yukimaru, bitch. Máš lepší bloom, ty sračko. Přebiju si, pojď, bloom fight. Jdi do píči, kámo. Mě už to fakt nebaví tohle. Kámo, halo, však mu tam leze noha. Jo, pojď mě box fighty, pojď, pojď, pojď. Jestli máš koule, skoč, skoč za mnou. No, heal se, skoč. Jseš boring. Proč nešokvejvnu? To byl možná ten důvod. Pepego, hlavně, že flexíš, vole, že si dal litr za ikonika. A možná míň. Záleží, když se ho koupil. Instagram. Je to Max. Akorát má speciální. Hej, pičo, mrdá ti. Čum, co mě prostě tejpek najebe. To není možný. To už není možný. Já leží mám unlucky prostě. Čum, já dostanu dozad za 100 shieldů. 100 shieldů dostanu, chápeš? 100 shieldů dostanu prostě. Nevím čím ani. Tenhle bot? Tohle mě zabilo? OK, dude. OK, buddy. OK. Jsem měl launchpad, no jsem PPG. Chill, chill. přesto tam nemám dávat na ten slot. Ahoj, říkají mě Yuki the Stream Sniper a mám nejlepší aim v CZSK. Kappa, čau spanko. Ok, vezmu si heavy sniperku, hej, kdybych byl 1v1, tak ať můžem dát nějaký, nebo zkusit dát nějaký no-scope. Čas už já. Ok, to actually mohl být hit. To je si plešatej, nevím, podívej se. To je strašně daleko, co na ten týpek dělá? Ale nechápu, protože jsem neviděl ten launchpad, halo, to není tak daleko, či? Oh shit, chill out, kámo. Someone's going crazy, crazy. This is crazy now. Kámo, legit, ok. Tenhle bloom je už diskutabilní, víš co? I'm gonna end you. Imagine. Tak co čete? Viděli jste to? Když jsme se tam na sebe koukali. On měl pomalý reakce a já jsem čekal, než mě skončí delay. Oh, ne, já, lul. Tam je česta, se vrátím ještě, ale potřebuji vzít ten drop rychle. Aha, to je tady. A? Tady tam takzvaně kempí. Sorry, je tady strom. Fuj, kdyby... teda... fuj! Kámo, imagine, že by mě dal za 200. A ta YouTube hra jenom. Tohle musím nějak rychle zabít. Nejlíp vysprejovat. Prostě jak, i když nubácky ho zabiju, to mi je jedno, a prostě potřebuji zabít. Vás jsem si ho nevšimla, že je za tou pyramidou. Dobrý, čete, dobrý je to, On je agresivní. Kámo, on je strašně agresivní. On na ní nepíkuje nic. Jako ona si nestaví, hej, ale já jsem čekal, že bude fakt noob a ne, že bude takhle agresivní prostě. No jak to zkusím ještě? Čau, Fejzina. Nějak to ještě zkusím, no. Pojď do zóny. Na jaký si úrovni? O. Ty už si dole, ok. To s dovolením rozstřílím. Kámo, nestůj tam. Kámo, vážně? tak já ho zkusím trepnout. Já nevím. Aha, mě to ani nevystřelilo, jo. Díky, že jste dokoukali tohle video až sem. Budu moc rád, že dejte like, odběr, použijte kód MAXIT i tam šoku a zatím čus.